největší hrdinové, Freljordu, jdeme na to! Je, moc rychle, až mi v nose zazmrzla nudle! Dveře od jeskyně! Určitě je vyrobil Orn! Cože? Ne, tím nic nevyzrazuju! No jasně, že jsou naštvaný, zapomněli si sněhový koule! Musíme zjistit, jak to dopadne, jinak tu naši písničku nikdy nedokončím. Nemůžeme být hrdinové bez písničky. Rád pozoruju mraky, ale ještě lepší je s nima bojovat. Jupi! Zvedni mě veš, Willumpe, abych ho mohl praštit do frňáku. Věř si, Trindamere, a nebudeš muset lidem za jejich zádama nadávat do zbabělců. Kamenej strážce, ten určitě něco hlídá. Jako třeba tajemství. Koulovaná není jen obyčejná koulovaná, když věříš na kouzla. Zachraňovat svět je taková legranda. Lorde ropušáku, jili je kváko rozjabákova. Tvoje nespravedlivá vláda je u konce. Řekni, co se stalo těm strážcům modráku, nebo to někoho bude bolet. Plácnem si, Willumpe. Slunce pořád svítí, tak to jsme tady asi hotoví. Stačilo, kdyby jsi řekl, že jsi naštvaný. Zdá se, že jsme se mu zarili po čupiny. Drž se blízko, Willumpe. Tohle zvládnu. Vílo? Jsi tady? Jejda, zmizela. Nejdřív musíš porazit spoustu malých prcků, až pak můžeš bojovat s bosem. Někdo říká, že pořád slyší jeho řev, kdykoliv jí fialovou. Bitva je písnička, co si rád zpívám. Opravdovej drak? Tenhle den je čím dál divnobožejší. Musíme ty raptory zastavit dřív, než se z nich stanou zlí raptosauři a pokusej se sežrat sluníčko. No co? Stát se to může. Když uvidíš stín kameňáka, znamená to, že bude zemětřesení. Domov je támhle tudy, Willumpe. Haha, mě nechytíte. Dej jim co proto, Willumpe! Tohle hnízdo určitě ukradli těm přízrakům, se kterýma jsme mluvili! Sedím se s tebou o tři rambouchy, že umím lítat. Jen jsem se ještě nikdy nesnažil tak moc vyskočit. Zataženo místy draci! Ale možná to byla Ivernova chyba. A tak putovali přes hory a ledovce, až narazili na vesničku plnou lidí, co se proměnili v kámen. Nemohli jsme jim pomoct. Ale pomůžeme všem ostatním. Hrdinský skutky si dávám k snídani. Willum říká, že má nejradši kameňáky, že je neoloupaný. Fuj. Moje mamka říkala, že když si ji budu pamatovat, tak se vrátí. Jako Anívia. Promiňte, kameňáci. Willump říká, že s váma musím bojovat, abych se naučil násobilku. Tajnej? Hrdinskej? Pozdrav! Jo! Willumpe, přestaň vidět rudě! Co jsi to s ním udělal, pařízku? Zpomal, Willumpe! Vždyť strhneš lavinu! Dřív než to udělám já! Pekelnej? Tak to mi zní jako zlo! Jo, vrať se zpátky do prázdnoty, ty žblebáku! Ty to nevíš? Padouši nikdy nevyhrajou! A proč nejsou nikde sněžný draci? No jo, mohli bychom si ho udělat! Kdo tam bude poslední, je smradlavý a starý jety! No dobře, kouzelnej taky. Myslíš, že je ropušák ve skutečnosti princezna? No já ho líbat nebudu. Vítr, led a duší tříšť, balada o hledačích. Zmrzlý klíč je navěky ztracený, mocí jsem já tuze obdařený. Willump zná cestu. On zná
spoustu věcí. Já budu taky hrdina. A všem v ledový stráži ukážu. Pozor, ať ti nepokoušou, Willumpe. Pak by se změnil věty dlaka. Počkat, to by bylo bezva. Tým je ty do toho! My ti nechceme ublížit. A je. Lisandra se na mě asi zlobí. Ale já nedovolím, aby ti ublížila, Willumpe. Nevadí, když jsi občas smutnej, Willumpe. Podle toho poznáš, když jsi veselej. Ocel se zablízkla, jak sekla vzdorně. Pavoučí sítě však ničila vzorně. Osmero nohou, chlupy a spáry. Síť smrti z života nadělá cáry. Nesmíme ztrácet naději, Willumpe. Freljord na nás spolíhá. To není flétna, Willumpe. Je to meč. Jmenuje se Muzikla Czech. Dobře, tak já zůstanu u sněhových koulí. Plácneme si, Willumpe. Zasypeme je sněhovejma koulema. Víš, co by byla sranda, Willumpe? Všechno, když budeš se mnou. Ne. Neke. Páni, to je ten nejlepší příběh, co jsem kdy slyšel. Ale nikdo nedostal ránu sněhovou koulí do tlamy. Až doteď! Mám tě, ty velký nemotoro! Kryju ti záda, Willumpe. Málem jsem spadnul. Má uhlíky v srdci. To je jasná známka zla, Willumpe. Krab se zaříčil. Jo, přesně jak říká. Proč se všichni smějou, když říkám, že Karkulka má vlky ráda? To byl zvláštní lék. Snad jsem ten svitek přečetl správně. Cesty, běží je ty! Blázním, anebo se ta příšera víc bála mě? Kolik výrazů mají jetiové pro sníh? A pro prdy? Já to věděl. A žili šťastně i po smrti. O kovaném železu z kasky vyprávíme, před hromem se v koutku v bezpečí choulíme. Leč když se za tulení sestrou námořník vydává, z moře k němu ženština promlouvá. Willumpe, já se s ní chci potkat. Žhavý! Fakt žhavý. Willumpe, neopouštěj mě! Ledovej trole, o nohy už se bát nemusíš. Vy máte ale velký zobák, paní Raptorová. Vy s ním určitě ubližujete lidem, že jo? Já si nemyslel, že jsi mrtvej. Viděl jsem, jak dejcháš. Ty kameňáci nevypadají moc rádi, že nás vidí. Určitě mají něco za lubem, Willumpe. Ty vlci vyjou tak moc, že měsíček v noci nemůže spát. Zavřeme jim tlamy, Willumpe. Otrávili nás, Willumpe. Jedinej protijet je nakopat ropušákovi zadek. Ale ne, ty jsi je kousnul a teď jsou z nich jetidlaci. Měj oči na stopkách a hledej poklad. Jako třeba lebky nebo rezavý meče. Boží. Přišli jsme tu tady zbouchat na hromadu. To jsme mu to osolili. Slyšel jsem, co jsi udělal v Kumungu, pařezáči. Hrdinové se nepotřebují objímat. Tak jo, teď se nikdo nedívá. Tak pojď, ty chundeláči. Možná, že teď ty přízraky budou moct jít domů. Já vážně nemám rád příšery. Tohle bude ta největší koulovačka všech dob. Písničky většinou nejsou takhle strašidelný. Jdeme na to! Doufám, že se Lisandra nezlobí. Ještě by jí ten obličej takhle mohl zamrznout. Něco mi říká, že nechtějí, abys je objímal. Ostatní děti říkali, že jsem měl kdysi velký zobák. Uděláme si stopy ve sněhu. Ťuk, ťuk. Ledová stráž. Willumpe, ty ho nemáš praštit. Drakobejci. To jsme my. Budeme si počítat kroky. 16, 7 a 1, 16, 7 a 2.
Tvoje kroky udávají rytmus a moje flétna udává melodii. Sněhový bůh! Jeden drak vládne všem. Na hrdinech je nejlepší to, že můžou křičet svoje hlášky. Přijde ledovej strážce do hospody a... Ale ne, už zase. Ale můžu si za to sám, co Willumpe? Ajeje. Burácí duní a... hřmotní. Willump rád hřmotní. Nejde o to, jak umřeš, Olafe. Jde o to, jak žiješ, to vím i já. Tohle je můj nejlepší kamarád, Willump. Bum! Vždyť on jen brání svůj domov. Proč se o tom v těch písničkách vůbec nespívá? Tohle byla vaše chyba, kameňáci. Když vy zlouni jste tak natvrdlí. Až vyrostu, chci být barbar. Moje mamka tam někde je. Já ji slyším, Willumpe. Vždycky, když usínám. Nechtěj, abych slezl dolů a dal ti jednu do nosu. Vložíme dobro do... Dobrodružství! My tě z tohohle údolí vyženeme, ty šutroskálo balvanská! To máte za to, že učíte matiku! Zapni si kamizolu! Jde se do boje! Bozy zmizely, svět je jejich výhní. Nyní zmizel oheň, loučí naše slova jsou. Proti chladu, proti tísni, pomáhám si svojí písní. No, vlastně ji napsala mamka. Někdo tady potřebuje naši pomoc. To bylo něco. Prásk! Babizna syčela, jak kouzla splétá, hrdinů pokřik ve vzduchu létá. Za slávu, svobodu! Do boje běží, leč jejich křik nyní pod ledem leží. Tuhle mě naučila Lisandra. Určitě si tam užijeme legraci. Občas je svět zajímavější, když zavřeš oči. Vidím... Zlobliny. Páni, mají bradavice. Podle toho poznáš, že jsou to zlouni. Kéž koruna přijde na důstojnějšího kvákoru, jako je Honza, nebo Jindra. A nebo Jára. Nebo... Myslíš, že to byli kameňáci, kdo ty lidi proměnil v kámen? Je jen jedna možnost, jak to zjistit. Willump není obluda. Síla je tyho! Princezna se nikdy neprobudí, pokud nenajdeme pařezčí růži. Hrát mrtvýho je pořád hra, že jo? Aha. Nebojte se, dobrodruhové! A vesnice je opět zachráněna díky našemu jedinečnému Nunuovi! Dobře, Willump taky pomáhal. A teď tady není nic než popel. Zlej popel. Tady žádný kytičky nejsou. Musíme hledat dál. Pospíš si, Willumpe. Zdá se, že mají problémy. Kočka nebo pes? Ne, nejlepší je Yeti. Volibear! Teda, pardon, já chtěl říct pan Volibear. Pan velký Volibear. Pane, na mě si nikdo vyskakovat nebude. Vždyť stojím na Yetim a takhle vysoko nikdo nevyskočí. Nezavírej oči, Willumpe. Tomuhle se musíme postavit. Dokonalý načasování. To asi díky všem těm písničkám. Tohle je... Úžasný! Willumpe, rychlejc! Mě nikdo rozkazovat nebude! Doufám, že to Lisandra neslyšela. Než budeme moct zachránit svět, musíme ho nejdřív poznat. Dokázali jsme to, Willumpe! Zlouni se sami nepraští. My vždycky vyhrajeme, protože máme pro co bojovat. Ne, princezny, ne! Fuj! Rozpadni se pod tíhou svojí hanebnosti! Nemáš opouštět svoje nejlepší kamarády. Nevím, co znamená mrzký, ale praštím to do nosu. Měli bychom se vrátit do vesničky, Willumpe. Možná už ta kletba pominula.
Tvor je to obrovský, strážce jak skála. Obluda strašlivá, síla z ní sálá. Kdy zuří a řádí, magie víří. Jeho moc po světě naději šíří. Páni, tenhle chápek zní božansky! Je ti zima, je ty? Je, ty pako. Chápeš? Ale v duchu se směješ, že jo? To mě mrzí, madam. Najdeme způsob, jak vás odropu chovat. Tak to tady zropušákujeme. Teď mi něco došlo. Sněhový koule nemají brzdy. Když tě to baví, tak to není boj. A je. Když měsíček v noci spí, nebude už svítit. Takže bychom asi měli vyjít my. To, co děláš, je špatný. Nejdřív jsem se bál, ale pak jsem cítil, jak se ze sněhu stává led. Co se to děje, Willumpe? Ty je praštíš a já je cvrknu do nosu, Willumpe. Tohle je přesně jako v té mý oblíbený písničce. Jenže tentokrát je to o nás. Obrovitánská koulovačka! Nenechat kámen na kameni se jen tak říká, Willumpe. Drápy, sek, zuby, cvak. Ukaž svůj bojový pokřik, Willumpe. Ne, tenhle ne. Porazili jsme horu. Jupí. Nakoupeme ty zlouny do zadku. Protože na zadku nenosí brnění. Bylo nebylo? Žil byl jeden kluk a jeden yeti. Ale tentokrát budu ten yeti já. Modrá je občas jediná barva ve Freljordu. Pamatuju si, že moje máma měla modrý oči. Zloduchové, dejte si pozor! Zatím se měj zlou, ne? Jdeme tam a pořádně je zvalchujeme! A víš určitě, že jsou to fakt raptoři? A nebo to jsou příšery z prázdnoty v přestrojení? Vytrhej jim pírka, Willumpe! Senza! Hlastý výli šel odsud. Ten ropušák ji určitě spolknul. Každej ví, že hrdinové jsou stateční a že umějí rozdávat pořádný rány. Ale jen já vím, v čem spočívá jejich tajemství. Ne, tomhle ne! Boj tě občas dokáže naučit spoustu věcí. Třeba jak odpustit svýmu bráchovi. Nunu a Willump jdou zachraňovat! Dokud se nezbavíme těch kameňáků, ten ledovej trol z té vesničky nikdy neodejde. On se na ně totiž bojí šlápnout. Je tady zima. Jsem rád, že jsi tady, Willumpe. Starý lidi by svět pořád jen ničili. Tak je na nás dětech, aby jsme ho zachránili. Proč ledovej strážce přešel přes silnici? Protože si myslel, že je... Páni, ty teda ledovou stráž fakt nemusíš. Takhle drsně jsem si ještě nikdy nezaropušákoval. Nedá se dělat nic než dělat. Pojďme setřást trochu sněhu. Horší než ten morský had to bejt nemůže. A je, Willumpe. On má dvě sekery. Jednu na každýho z nás. Šerovoci! Přišel jsem s váma bojovat jménem vašich úhlavních nepřátel. Šero koček! Troll s dechem mrazivým jako ďas lítý byl, ni na krev, ni na led nebyl bys narazil. Zran ocel příští, kde čepel ho zraní. Hrdina zabil ho ukrytou zbraní. Hrdinové jsou úžasný! Zahraju písničku tak hlasitánsky, že až se mě ty vlci budou snažit převít, dojde jim ten jejich smradlavej dech. Pařezáči! Celou tu dobu to byl ty, abys věděl, tvoje zlý skutky to mají sečtený. Touhle cestou za dobrodružství! Willumpe! Já tě zachráním, Willumpe! Zachráním tě! Dokážu to! Dokážu! Willumpe! Ne! On ze světa vysává všechnu modrou barvu! Musíme ho zastavit, Willumpe! Spíš přestárlej drak!
Bojím se, že když se nebudeme hejbat, budeme neviditelní. Tebe uvidím vždycky, Willumpe. Pamatuj si to pro příště. Mít tajemství není hezký. To jediné, co je hlasitější než Willumpovo dupání, je když chrápe. Dobrodružství pokračuje! Já si nikdy nepřestanu hrát! Nedokážu vyslovit tvoje skutečné jméno. No jo, ale ty taky neumíš říct Nunu. Vyrazili jsme jak kohout z kukaně. Takhle to říkával jeden děda. Jak pak se mu asi daří? Tak tohle rozhodně není, princezna. Vím, že bych měl mít radost, ale je mi smutno, Willumpe. Magie šimrá. Naučil jsem se bojovat díky písničkám. To není divný. Je to prýma. Mně se po těch vlčátkách bude stejskat, Willumpe. Ty jsi úplná hora problémů. Neboj se, Willumpe. Já se nebojím. Možná jen trošičku. My jsme umřeli, Willumpe? Já chci ještě jednou! Nechtěli jsme ti ublížit, proto jsme použili sníh. Boj se hněvu, muziklacku! To není flétna! Nejlepší kámoši navždycky! Jaj, někdo se tady nerad kouluje. Ještě by si kvůli tomu někdo něco udělal. Podle tebe chutná všechno jako raptoři. Oni ubližují lidem jen proto, že mají v srdci smutek? Tak to já zarazím. Vždyť mě po tobě taky, Willumpe. Ten starý pán v jeskyni nás požádal, aby jsme zabili přesně 10 raptorů. Už si nepamatuju proč. Ubližovat lidem není zábava, Willumpe. To proto je tak těžký být hrdinou? Kdybys mohl udělat cokoliv, Willumpe, co by to bylo? Poškrábat se za ušima? To přece není dobrodružství. Šimrá mě tvoje srst. Dračí chřtán do kořan, oheň se šíří. Hrdina viděl jen, jak zuby se blíží. Příště ti možná řeknu, jak to s ním dopadlo, Willumpe. Braume, já věděl, že jsi opravdovej. Budeš můj tačka? Pozor na jeho fousy, ať se do nich nezamotáš. A i když už písnička skončila, ozývá se v našich srdcích. Kdo se jeje, tyho sklízí kluka? Orne, moje mamka mi zpívala tvoji písničku, když v ohni dohasínal popel. Ještě pořád mě dokáže zahřát. Jupí, teď mi dědoušek udělá kalhoty z raptořích zobáků a tak. No to já nevím, jak to dělá. Zatni do toho drápy, Willumpe! Když zachráníme Freljord, budou nás muset mít rádi všichni. Klidně si hraj dál, Willumpe. Nikdo nám to nezakáže. Pravidla jsme už zrušili super mega perdou. Naše karavana si s Aniví dávala závody před celý Freljord. Přísahal jsem, že ze světa zprovodím všechno ošklivý. A začnu tvým obličejem.